takový dědictví, který jsme chtěli obnovit a chtěli jsme ho vrátit a říct si, že tady v Horonicích, i když se dělá dobré víno nebo vynikající víno, tak dovedeme udělat i vynikající pivo, které tady má tradici z toho starého pivovaru nebo sladovny, která je ještě jako stávající sýpka jezery Horonice. A slovo dalo slovo. Dali jsme první ročník, kdy jsme si říkali, že uděláme jenom pivo pro sebe a pro 50, 80 lidí maximálně dole v klášteře v Tasovicích. Bylo nás tam strašně moc, že jsme to vypili za 2 hodiny, takže se to posunulo semka. Loni bylo 12 látků, asi 2/3 současného piva. A tak se to posunuje dál a zkoušíme najít tu správnou recepturu. Řeknu recepturu, protože receptura je to správné slovo pro výrobu piva všech slávků, kteří to dělají podle receptury. Někdo má pivo svý vlastní receptury, někdo má pivo plzeňský, někdo má pivo s malým pivovarou, ale jde hlavně o to, aby jsme si tady pochutnali a napili se piva, který je udělaný doma v malých podmínkách a v podmínkách, který dokáže vytvořit každý z vás. Je to pivo z mini pivovaru, když se dalo říct, a je to pivo z kotlu. Já osobně jsem to pivo vařil v kotlu, v kterým jsem před 3 týdnama dělal škvarky po zabíjačce. Takže jenom abyste věděli, že to pivo je věda, ale na druhé straně to pivo se dá udělat opravdu na koleni. Takže teďka tady máme 13 látků, kteří vyráběli pivo doma. Někdo to dělá 5 let, někdo to dělá rok, je to úplně jedno.